Dobrý den, já se jmenuji Helena Kalaninová, pracuji na oddělení sociálních inovací na MPSV. Mám připravenou takovou velmi úspornou prezentaci, kde bych vám chtěla ukázat, co vlastně na tom oddělení děláme a jakým způsobem to souvisí s veřejnými službami. Zkusím, jestli to funguje. Tak. Ta filozofie našeho oddělení je, že chceme vytvořit nějakou kvalitnější veřejné služby a kvalitnější veřejnou správu, která bude založená na, která bude vlastně evidence-based, bude založená na nějakých poznatcích, které vyplynou z projektů sociálních inovací. Chceme vlastně, aby se v tomhle období otestovalo, když má někdo nějakou hypotézu nebo nějaký nápad, že by nějaká veřejná služba mohla fungovat lépe, tak my jim vlastně dáváme prostředky na to, aby to mohli otestovat. A taková ideální představa je, aby v dalších obdobích tu jejich řešení převzala nějaké další orgány vlastně veřejné správy. Takovým příkladem třeba může být jeden projekt, který teď už jsme podpořili v rámci té vizi 24, kdy jde o takové malé sociální inovace. Je to projekt, který asi znáte, možná jste ho viděli v médiích, je to projekt Rapid Rehousing, kdy jde vlastně o to, aby se osobám nebo lidem, kteří žijí v nevyhovujícím bydlení nebo přímo na ulici, vlastně dostalo nějakého důstojného a kvalitního bydlení. A pokud se tady ten koncept osvědčí, tak by pak vlastně mohl být takovým nástrojem, jak třeba úplně zrušit bezdomovectví. To je taková utopická vize, kterou vlastně máme do budoucna. Takže tím naším hlavním cílem je, aby jsme podporovali vlastně projekty, které mají nějaký smysl, které mají nějakou hypotézu, které jsou propracované. Nejsou to projekty, které prostě člověk naškrábe za jednu noc do grantového systému a pak doufá, že to projde. To většinou neprojde. Jo, u té vizi 24 máme poměrně velký odpad těch projektů, protože se opravdu snažíme vybrat projekty, které jsou nějakým způsobem kvalitní a které jsou rozmyšlené. Takovým dalším zajímavým projektem, který máme, je třeba projekt, který se snaží snížit náklady na sociální služby, které si lidé musí doplácet. To znamená, že teď platí například, nevím, kolik je ta přesná částka, třeba 200 korun a tady ti lidé to umí udělat tak, že zaplatí třeba jenom 100 korun, ale ta kvalita těch služeb zůstává stejná. Takže pokud se nám povede ověřit, nebo pokud se jim povede ověřit, že tento systém funguje, pak by se to zase mohlo rozšířit plošně vlastně a mohly by to zase převzít nějaká ministerstva další a nějaké další orgány veřejné správy. Pro orgány veřejné správy a ministerstva máme takový projekt velkých inovací, to je ta výzva číslo 18. Tam se snažíme hodně propojovat vlastně hráče, kteří by spolu vlastně jindy třeba vůbec nespolupracovali. Máme tam teď rozjednaných několik projektů, které se týkají vězeňství a jeden velmi zajímavý projekt, který by se mohl týkat vlastně úřadu práce. Kdo z vás někdy byl na úřadu práce, jestli se můžu zeptat? Komu se to líbilo tam? Tak, pravděpodobně pro některé z vás to možná byly traumatizující zážitek, pro mě teda taky, když jsem tam byla jednou. A my bychom chtěli v rámci jednání, které teď vedeme s úřadem práce a s dalšími zapojenými aktéry, jakoby využít metody HCD a metody Vanguard k tomu, aby se zlepšil ten proces fungování tady té služby. Ať už je to proces, samotný ten proces, ten chceme zlepšit tou metodou Vanguard, aby jsme zjistili, kde jsou také ty největší problémy. A pak je tam i to, o tom možná jste slyšeli, že pracovníci úřadu práce jsou velmi často fyzicky napadáni svými klienty a my chceme zjistit proč tedy dochází tady k tomu napadání, proto se bude jako pracovat nejenom s těmi pracovníky úřadu práce, ale hlavně s těmi klienty, aby jsme zjistili, co teda nejvíce na tom úřadu jako irituje, proč mají potřebu ty pracovníky napadat. Tak to je takový projekt, který se teď rozjíždí. My jsme vám teda chtěli říct nějaké jako zajímavosti z praxe, nicméně všechny tyhle projekty jsou teprve ve stádiu příprav a ve stádiu takového dlouhodobého jednání, protože přece jenom jde o veřejnou správu a tam všechno trvá dlouho. Takže doufáme, že příští rok vám budeme moct říct něco konkrétního, pokud se tady ta konference bude opakovat. Pak máme ještě další takový zajímavý projekt na metodu HCD, který vlastně se bude zaměřovat na situaci v domovech důchodců a v domovech se zvláštním režimem, kdy se bude zkoumat, jakým způsobem zase tyto instituce pracují s klienty, jestli je náhodou třeba neopečovávají až moc, čímž se vlastně zbytečně přetěžují pracovníci té služby, když dělají věci, které si ty klienti můžou dělat sami,
Za druhé se tím klientům strašně potom snižuje samostatnost a nějaká schopnost se dále obhospodařovávat do budoucna. Za třetí to stojí spoustu peněz. Takže my bychom rádi, zase pomocí tohoto projektu bychom rádi zjistili, jak to funguje, jak to může fungovat líp, tak aby byli spokojení pracovníci i klienti těch služeb. Velký důraz právě v těch výzvách, hlavně v té výzvě 24, klademe na to, aby ti realizátoři vzali do úvahy tu svoji cílovou skupinu. Jo, možná vás to překvapí, nicméně ve spoustě projektů ty lidi třeba tu skupinu ani vůbec neznají, jako nikdy s ní třeba nepracovali. Jo, když chcete pracovat se seniory, tak by bylo fajn se zeptat, co ty seniori vlastně taky chtějí. A to my hodně na tohle klademe důraz, aby tam ten hlas té cílové skupiny v tom byl zastoupený a k tomuhle právě asi ideální využití právě těch, právě toho designu služeb, o kterém se tady bavíme dneska celý den. Ještě takovou třetí věc, co teďka máme rozjetou, je podpora inovačního prostředí, protože my jako rádi mluvíme o tom, že pojímáme to inovační prostředí v Čechách tak nějak globálně. Tam teď máme rozjetáno několik takových zajímavých projektů. Jedno z nich je to, že když chcete dělat nějaké inovace, tak dost často nám proto chybí data, jakákoliv. Jo? V procesu té inovace nám jde o to, aby jsme zjistili, co teda nefunguje, proč to nefunguje a jakým způsobem to můžeme udělat líp. Nicméně, když na začátku nedokážeme popsat ten stav, tak se to potom špatně zjišťuje. Takže v rámci tady té výzvy 124 chceme otevřít nějaká data, chceme jako vyzvat nějaké orgány veřejné správy a případně další aktéry, aby se jako nebáli otevřít ta svá data, zveřejnit je, dát je k dispozici inovátorům pro to, aby mohli nějakým způsobem zlepšovat tady to fungování těch veřejných služeb. Pak to máme ještě další takovou zajímavou aktivitu a to je to, že se snažíme dát dohromady různé hráče v takových tematických oblastech. Máme tam třeba tematickou oblast bezdomovectví, tematickou oblast sociálně vyloučených lokalit nebo tematickou oblast ohrožené mládeže a chceme dát dohromady všechny aktéry, kteří se v tomto poli pohybují, aby spolu začali spolupracovat. Je to poměrně zábavná činnost. Když vidíte lidi, kteří si se dělají to samé, už třeba 25 let, ale nikdy v životě se neviděli doopravdy a vlastně spolu třeba ani nechtějí spolupracovat a my je víceméně jako pozveme k jednomu stolu a díváme se, jak se tam dohadují. Ale doufáme, že z toho vznikne nějaká platforma, která do budoucna bude jakoby zaštiťovat výzkum tady v těch oblastech. Taková naše vize je, aby tady ty platformy vlastně zjišťovaly, která řešení fungují zase, která nefungují a ta, která fungují, aby se snažila vlastně doporučovat veřejné správě pro nějaké zlepšení její efektivní práce. Tak to je tak nějak ve zkratce všechno. Já se říká, že to je jako úsporná prezentace. Kdybyste někdo měl otázky, tak se buď to můžete zeptat asi mě teďka tady, nebo napsat tady na ten e-mail inovace.mpsv, tam vám určitě odpoví někdo ještě jaký kompetentnější, než jsem já. A kdybyste chtěli udělat extra radost našemu oddělení sociálních inovací, tak budeme moc rádi, když nám lajknete náš Facebook, protože už jenom zařízení toho Facebooku trvalo půl roku. Jo, jak jsem říkala, tak na ministerstvu všechno trvá dlouho, takže my jsme půl roku bojovali o to, aby jsme mohli mít vlastní Facebook. Byli bychom moc rádi, kdyby ho někdo lajkoval. Jak? Já si myslím, že to je asi práce mojí nadřízené, Markéty Pichoučkové, která tady původně měla být, ale má dovolenou, takže jsem tady já. myslím, že to je hodně její zásluha, ona spolupracuje právě s lidmi z KISKu a snaží se víceméně jako ten human-centered design jako rozšířovat i do dalších ministerstev. My právě teď v rámci té výzvy 18 jsme měli docela zajímavý seminář pro lidi z veřejné správy, kde byli právě lidi z ministerstva spravedlnosti, třeba lidi z ministerstva pro místní rozvoj a tak, kde jsme tady ty metody představovali. Tak doufám, že se to uchytí. Hlavně třeba u těch lidí z ministerstva spravedlnosti. S těmi teďka hodně jednáme právě kvůli těm vězeňským projektům. A už jsme s nimi jednali dost dlouho na to, že se jim to začíná líbit, myslíme. My máme teď v rámci té výzvy 18 podáváme sami vlastní projekt, nebo chceme, ještě to taky plánujeme docela dlouho, kde bychom rádi možná udělali něco podobného, jako je tohle. Taky, že bychom rádi, ten projekt vlastně by měl být podpůrný zase pro inovace a pro inovační prostředí a chtěli bychom trošku jakoby rozšířit to povědomí o inovacích,
jedna taková aktivita tam je právě jako zlepšování PR a zvyšování povědomí o tom vlastně, jak to funguje. Jinak ještě všechny ty výzvy, co jsem tam měla na tom předchozím slajdu, jsou stále otevřené, takže pokud někdo máte ještě nápad, který byste třeba chtěli zafinancovat z evropských peněz, tak se na to můžete podívat tady na té webové stránce, která je úžasně neintuitivní. Ale myslím, že se nám to povede časem se tam proklikat. Tak, žádný další dotaz na Helenu. A tam vzadu, Laďku, prosím, Ladě na hlas. Já bych tam asi nedoběhla tak rychle. Ve 120 jsme zatím měli jenom jeden, který jsme vyhodili při hodnocení. Teda ne my, naši hodnotitelé, protože to nějak úplně nesplňovalo ty představy, které my jsme o tom měli. My jsme fakt chtěli, aby to byl projekt na datové platformy a my fakt chceme, aby to bylo něco, co umožní, co jako ulehčí tu práci těm ostatním inovátorům, ale spoustu lidí to chápe spíš tak, že potřebuje zafinancovat nějakou datovou platformu, kterou už má. Samo pro sebe. V té 18, myslím, teďka máme 4 projekty. Jeden běží, je to o takovém jako lepším zadávání veřejných zakázek. Ten už snad od ledna, myslím, běží a další 3 máme ještě teďka v řešení. Jo, máme tam výzvu na inkubátory a akcelerátory taky. Je to jedna z těch částí. Určitě, když přijdete na konzultaci, tak to můžeme probrat. Jo, tady tak my se hodně snažíme zase vycházet vstříc lidem, konzultovat s nimi. Ty výzvy jsou všechny průběžné, to znamená, že můžete ty projekty podat třeba opakovaně, když ten projekt neprojde, můžete ho podat třeba 20krát, když to stihnete, což teda pro nás je trošku také náročnější, ale pro ty příjemce je to zase taková jako příjemnější trošku proces. Tak vypadá to, že není žádný další dotaz. Děkuji Heleně za její přednášku.